Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a pojďme se podívat ještě jednou na typické chyby. Na partii, která má spoustu chyb a není dokonalá. Na partii, kterou bychom zahráli já, nebo vy, a nebo ty. Prostě na partii šachových amatérů, kde vidíme sami sebe a vidíme naše příběhy. Pojďme se podívat na jednu z nich a já doufám, že se vám tohleto video bude líbit. Zahájení střední hra koncovka. A jak to už bývá, tak mnoho z nás hraje výborně zahájení. Ale pozor, my to zahájení nehrajeme často. My často jenom opakujeme tahy, které jsme se naučili. A to je první chyba. Proč? Protože kdybychom se snažili porozumět zahájení, tak by se nám nestalo ve střední hře, že nevíme, co máme hrát. Protože tento příběh se opakuje opravdu často. Pojďme se podívat na tuhletu partii a třeba na tuhletu pozici. Francouzská obrana. A kdybych neznal žádnou teorii téhleté francouzské obrany, tak by jsem si řekl, že na soupeřovém území je E5 pěšec. Tento pěšec už se tak dívá, nebo okrádá černýho o další dvě polička, F6 a D6, a díky tomuto pěšci mám prostorovou převahu. Ten, kdo má víc prostoru, a to je teďka bílý, a ještě pár tahů bude, tak pro něho není dobré měnit moc figurek. A nebo když mění figurky, tak to musí mít důvod. Černý, protože má méně prostoru, tomu vyhovují výměny. To je první, co tady vidím. Dále, co tady vidím, že centrum je zablokované. To znamená, bude těžké hrát někde tam, kde je to zabetonované. Proto by se mělo hrát na dvou stranách šachovnice. Ten černý by měl hrát tam, kde se dívá jeho pěšcový šíp, jeho pěšci. Takže ti pěšci se tak dívají na dámské křídlo a někde tam by ten černý se měl snažit hrát. Na druhé straně ten bílý zase, když se podívá na své pěšce a na ten pěšcový šíp, který se dívá na opačnou stranu šachovice, tak by ten bílý se měl pokoušet hrát právě tam, kam se mu dívají pěšci. Tohle je pěkné pravidlo, které doporučím si zapamatovat. Další pravidlo, které nebo myšlenka, kterou bych teďka našel, je právě postavení těchto pěšců. Jsou postaveni na černé barvě a já můžu mít jako bílý problém s tímto střelcem, protože ti pěšci nekamarádí s tímto střelcem na této barvě. Může být pro mě jako bílého dobré tohoto střelce vyměnit a samozřejmě pro černého může být dobrý stejný příběh, když se pokusí vyměnit tohoto střelce. A teďka, aniž bych znal teorii, tak bych dokázal si tipnout, jak hrát střední hru. Pojďme se podívat, jak tihle dva hráči hráli tuhletu partii. Bez debat zahrajou teďka úplně skvěle, famózně na výkonnost 2600, 700 a víc. Proč? Protože nehrají svoje tahy, ale hrají tahy, které už někdo někdy vymyslel. Černý chce útočit na D4. D4 je takový zatím nejslabší bod v táboře bílého a proto hraje jezdec E7, kuň F5. Ten bílý zahraje kuň A3 a kuň C2 a stále to je v teorii. Tento kůň je takovým nejlepším jezdcem ze všech černých figurek a někdy by mohl dostat tah G4 a proto teorie říká H5 a teorie bílému říká H4. Střelec na E7 samozřejmě se napadá na H4 pěšec, G3 je stále teorie, G6 je taky teorie a někam sem jsme se dostali, kde už obou dvou hráčům dochází dech a už pomaličku začnou hrát své šachy. Natahuje bílý a co pak si myslíte, že by tady bílý měl hrát? Vypadá to, že ta pozice nejde dopočítat. Nejde ani prostě odhadnout možná, jaký je správný tah, ale já vám řeknu, že to není těžké. Právě, že jsme se bavili v zahájení, že tento střelec je takový smutný z této pěšcové struktury, protože celá ta slavná pěšcová formace bílého je na černé barvě. Proto bych tipl, že nejlepší tah může být střelec na G5 a zbavit se tohoto střelce. Ono, když se nám to podaří a vyměníme tohoto střelce, já to zahraju třeba takto, A6, nebo ne,
lépe rošáda, ať to vypadá ještě líp a vezmu a vezmu, tak se pojďte podívat, že díky této výměně se oslabilo 1 100 000 000 černých políček okolo Černého krále. Dejme tomu, že ne tak moc, ale aspoň 6 ano. A ten černý má nové slabinky a ten bílý, kdyby tohoto jezdce odstranil, může třeba dáma D2 a dáma H6. Jezdec na G5 a dáma H7 mat. Ještě potřebuje odstranit jednoho obránce. A dejme tomu, že by zahrál střez na D3. Soupeř by zahrál A6, my dáme dáma D2, soupeř B5, my vezmeme a dáma sem. No a je zlé, protože tady jde kůň. Při F6 bereme dáma G6 a vyhráváme. Takže to je takový plán, který by napadl hráče, který nezná jenom teorii, ale snaží se rozumět té pozici a snaží se vidět svého špatného střelce. A na to spoustu z nás zapomíná. Prostě jenom zavřeme oči a říkáme se, to je teorie, to musíme hrát, ale najednou v této pozici jsme ztraceni. No a nebuďme překvapení, že ten bílý zahrál jezdec na G5, ta, který tam vůbec nepatří, protože hraje dvakrát stejnou figurkou, nehraje s tímto střelcem a protože nehraje tento střelec, tak nehraje tahleta běžka. To znamená, že je to takové špatný. A samozřejmě ten tah nemá žádný význam, nic nenapadá, nic nehrozí a ten černý to zahraje krásně. Vezme na D4, no teďka správně ten černý by měl zahrát dáma B6. Ono v této pozici ten bílý už špatně zahraje dáma střez na E3, protože někdy visí na B2 a musel by asi zpátky na F3 koněm. Nevadí, ale když udělám chybu, je hodně moudré ji napravit. Neříkat si, že všemu rozumím, všechno vím a prostě nechybuji. Uvidíte, že ta partie bude plná chyb a stačí jenom prostě hrát jednoduché šachy. A já si často myslím, že nejde o to, co budeme hrát, ale o to, co chce tahle ta partie, abychom hráli. A přeci nám říkají ti pěšci, vyměň tohoto střelce. Ale to uvidíme za chviličku. Ten černý zahraje ale špatně. Jak jsem říkal, zahájení zahráli borci na možná na úrovni mistra světa, ale teďka zahraje tak F6. Hodně se oslabilo políčko G6. Ten pěšec v každé koncovce bude hodně špatným pěšcem a docela nové problémy vznikají tomu černému. Ten bílý teďka správně vezme a vrátí se jezdcem na F3. Stále si myslím, že na G6 je velká slabina. Ten černý musí zarošovat, protože ten král nevydrží dlouho na E8, samozřejmě možná pro běž E1 a je tady spoustu problémů. Rošáda. I tady si myslím, že to chtělo střelec na G5, prostě chtělo ho vyměnit, a nebo ještě zajímavější tak bylo střelec na D3, protože na F5 je nejlepší černého figurka. A teďka platí takové pravidlo, že když má soupeř nejlepší figurku, tak mu ji vyměňme a nechme mu jenom ty špatné. Když se podíváte na zbytek těch figurek toho černého, tak si tu pozici představte bez tohoto jezdce. Najednou tam není dobrá figurka a najednou ty černé figurky jsou takové slabší a nic moc nám nehrozí. S tím koněm někdy na G3. Někdy na H4, někdy na D4 a prostě ten kůň je naše nebezpečí. Většinou figurky na těchto dvou řadách, které chtějí nám ublížit, jsou naše nebezpečí a měli bychom se starat, aby nám tyto figurky neublížovaly. Stejně, když se tady zeptáme, co nám dělá tento střelec na E2. Nic. Nic nám nedělá, tak mohli bychom ho vyměnit. Nebo zahrát ten tah střelec na G5, protože, jak jsem říkal, ti pěšci nejsou zrovna přátelé tohoto střelce. A my nechceme hrát se špatným střelcem v naší partii. Vidíte, jak je dobré rozumět těm šachům a nesnažit se jenom naslepo naučit teorii. Zahrálo se tak B3. Ten tah není špatný. Dává se střelec na B2. Pochrání se na D4 pěšec. Dejme tomu, že OK, ale vidíte, jaký je rozdíl,
když pochopím, že potřebuju tohoto střelce vyměnit, a je to asi dobrý tah, než když si toho střelce nechám. Pozor, černý teďka vymyslí něco zvlášť geniálně šíleného a zahraje zpátky tím střelcem na E7. Ještě tady chci ukázat ten rozdíl, jak ti oba dva hráči tam natahali krásné tahy v zahájení a člověk žasne nad těma převodama jezdec E7, kůň F5, jezdec A3, kůň C2, kde to ti borci vymysleli. Ale jak se začnou hrát šachy, tak je to trošku slabší. Proč nezahrát dáma B6? Proč nezahrát jezdec B4? Proč tady nezdvojit věžky na C8? Proč tohoto střelce nevyměnit? Proč nehrát šachy? Střelec na E7, střelec B2, střelec D6. Teďka přichází další takový typický omyl. Když budeme hrát rychle, tak uděláme špatný tah. Musíme se zamyslet, proč tento střelec šel na D6. A já bych sem si řekl, dívá se na G3. Tam se dívá i jezdec. A kdyby šla dáma na C7, tak možná ten černý přemýšlí nad takovým levným forkem, to je snad vtip, protože to nemůže nikdy vyjít, že by vzal na G3 a dal na mat. No jo, ale ono to nebude vtip, když nebudeme pozorní. Opravdu to nejdůležitější pravidlo, které nás všechny brzdí a stahuje pod hladinu, je to, že nedáváme pozor nad tím, co hraje soupeř. My musíme si říkat, když už ten soupeř hrál dvakrát tím střelcem a šel sem, co tam chce dělat. Dejme tomu, že přišlo dáma na D3 a dáma C7. Teď už je to úplně jasný, že to tady chce vzít. Že jo? Tam není o čem přemýšlet. Ten bílý ještě zahrál dobře a šel kůň G5. Jenom si vzpomeňte, že ten kůň už tam jednou byl. Je tam podruhý a podruhý tam nebude stát jako žádný bůh. Já si myslím, že stačilo třeba zahrát věž C1. Prostě dát tu věžku pod dámu. Říká se, že věžka patří na volný sloupec a věžka patří tam, kde je soupeřová dáma. Minimálně ji malinko znervozňuje. Proč? Často ty šachy hrajeme komplikovaně. Známe stovky pravidel, které jsou jednoduché. Volný sloupec, věžka, šup je tam. Volná diagonála, střelec, šup a máme ho na správném políčku. Jezdec má rád opěrné body. Vyměňte špatnou figurku. Bezpečí krále. Centralizuj figurky. Mám rád takové pravidlo, které říká, i když stojí špatně, centralizuj a nezoufej. Ta centralizace. Ty figurky v centru šachovice jsou nejlepší figurky a to jsou pravidla, které říkají, hraj jednoduché šachy. Ne, my je často komplikujeme, jako teďka. Věžka nepotřebuje jít na C sloupec, protože tady je volný sloupec, ale my prostě vymyslíme nějaký geniální tah jezdec na G5. Dobře, super zahraje A6. Proč ne? Možná bych chtěl zahrát tohoto střelce na B5 a vyměnit toho střelce. No a teďka. My víme, že ten soupeř by chtěl vzít na G3. Nejde to, protože jsme byli opatrní a ochránili jsme si to. Tak zase, jednoduchý tah, běžka na volný sloupec, to nemůže být skoro nikdy špatný tah. Ne, zase to komplikujeme a zahrajeme kůň na E3. No jo, ten kůň ale tu dámu překryl. A teďka jde vzít na G3 a bohužel to ten černý vezme. Vezme to a až potahu kůň B4. No a teďka co ten bílý má dělat? Má napadnutou dámu a musí ustoupit. No a to je další typický omyl nás všech. My když ustupujeme, tak ustupujeme co nejdál, co jde a jdem na B1. No jo, ale co takhle ustoupit aktivně? A kdybychom ustoupili na D2, tak ustoupíme, ale napadáme toho jezdce. A kde je rozdíl? To vám ukážu. Třeba, kdyby to tady soupeř vzal, no tak my vezmeme, on vezme a my právě vezmeme toho jezdce. A nic moc mu tam nevychází. No, možná nějaká kompenzace, ale stále v pohodě, že jo. Vidíte, jak ta dáma tady právě ustoupila, ale ustoupila aktivně. A my často
Já nemám rád tahy dozadu, takové ty tahy couvací, takové tahy do garáže. Mám rád tahy dopředu, ale dobře, když už musím ustoupit, tak ustoupím na co možná nejaktivnější políčko a stále doufám, že i z té trošku horší pozice se dostanu a ten tah mě potom možná zachrání život. Pozor, to nekončí. Dáma B1, soupeř vzal, dáma G3. Jezdec na G2 a soupeř nevidí jednoduchou výhru. Zahraje jezdcem na C2. A já se vás zeptám, co byste tady černýma hráli? Já vám dám 3 vteřiny, nebo si to video zastavte. Samozřejmě, nejčastější omyl je nás všech, když jsme ve vyhrané pozici, že už si říkáme, a to vyhráme jakoliv. To je jedno, už můžu hrát cokoliv. A to je právě největší omyl a tady často narazíme, protože kdyby teďka ten černý přemýšlel, tak vezme na H4 a tady hrozí mat. Jak tomu zabránit? Když třeba vezmu na F8 a zahraju střez na F1, tak zahraju věž F2. Je tam mat. Ten kůň právě pochráněn na G6 a to nejde hrát. Že jo? Ještě když budu chtít, tak tady někdy visí jezdec, ale to říkáme někdy. Ta pozice tady nejde hrát. Třeba čpůl střez na F3, a tak to vezmu věžkou, on to vezme věžkou a já mu dám mat na G2. Prostě tady to je prostě jasně vyhraná pozice a ten černý jenom musí se soustředit a hrát pořád naplno. Mě to připomíná jako často, jak my hrajeme šachy, že jedeme v autě, vytočíme motor na 150 rychlost a potom hodíme neutrál. A potom zase to vytočíme a dáme neutrál. Nejedeme pořád rychle a dobře, ale my jedeme naplno a na prázdno. A právě tady stačilo hrát naplno. Ten černý zahrál na C2. No a ta partie není vyhraná za černýho a dokonce to je rovina. Protože po nějakých takových tazích, které se stanou, výborný tah střed D3, najednou je to sice dvě figury za nějaké pěšce, ale není tam mat a musí se hrát. Ten černý zahrál dáma na B4. Co chce hrát černý? Černý chce hrát dáma na D2, to ukážu, a potom zahrát věž C1. A to je těžká hrozba. A další těžká chyba. Taková typická. Už se dostaneme z toho nejhoršího. Už se nadechneme, že jdeme hrát šachy a opět zapomeneme, co hraje soupeř. Stačilo se zeptat, co tady ta dáma chce dělat. Já můžu vzít stále toho největšího nepřítele na F5, anebo zahrát jednoduchý tah dáma na D1, kde jsem vybránil na D2 to nechutné políčko. Jo, ještě stále můžu hrát šachy a dejme tomu, že jo, protože mám za běžku 2 figurky. Nic není nemožné a kdybych třeba jednou tohoto jezdce dal sem, vezmu tady, kdybych tu dámu dostal někam sem, dám mat, jako šanci tam je hodně a hlavně mám 2 střelce. A ti střelci vydrží docela hodně v útoku, ještě víc a v obraně nám zachrání často život. No a ten bílý zahraje střelec na F1. Couvák. Dříve než se vracím z dobrých pozic na ty horší pozice, tak se musím zamyslet. To jsou ty nejčastější omily. Tahy couváky, tahy dozadu. Prostě šachy jsou hra dopředu, ale my na to zapomínáme a hrajeme často dozadu. No a potom už si ten bílý nezahraje. Dáma D2, věž C2 a během dvou tahů to celé spadlo. Ale nespadlo to, protože ten černý vymyslel něco geniálního, něco neuvěřitelného. On neviděl ani maty. Ten černý prostě hrál lépe, protože ten bílý si vůbec nevšímal jeho tahu a ten bílý zapomněl, že šachovou partii hrají dva hráči a že i soupeř má tah a taky chce vyhrát. A to je největší omyl, který často děláme a díky tomuto omylu prohráváme stovky partií. Dobře, šach, to už je pěšec, věž na C8, věž na F4. A černý tady může lehce vyhrát a opět nekoncentrovaně hraje tu partii dál.
Dám vám 3 vteřiny. Co pak si myslíte, že tady má černý hrát? Vyhrávající tah je šach na G3. Sem nemůžu, musím sem a vezmu myšku. Protože jezdec na G2 je ve vazbě. Prostě dvoutahově zisk věžky. Dámu si nejde. A výhra. Věžka zadarmo. A přitom hráč tedy zahraje zahájení na úrovni mistra vesmíru. Střední hru udělá spoustu chyb a spoustu dobrých tahů nevidí věžku. A to je další krásná ukázka, kterou vám chci říct. I když stojíte špatně, stále bojujte, protože i ten váš soupeř vám dá šanci. Nikdo nezahraje partii bezchybně. Proto je dobré pořád makat, ale to chce na maximum. To chce opravdu si všímat, co hraje soupeř, co hrozí, proč tam hrál, jakou má dobrou figurku, jakou má špatnou figurku, jakou má špatné pěšce, kde je volný soupeř, kde je slabinka. Ještě to šlo hrát. Ale soupeř zahraje dáma na D2. Tady ještě byl tah, který už nevím, jaký tam byl, ale myslím si, že to šlo ještě hrát. Dáma D1, myslím, že to je tah. Dáma D1, ještě to šlo hrát. Protože dáma D1 brání dáma G3. Ještě tady to šlo hrát, ale ten bílý zahraje střelec na B4, dáma B1 a bohužel, ono by se to všechno vymění, tak tady jsou 2 volní pěšci. A co je horší, tento střelec je ve vazbě. Tady je další hrozba, vazba, a tady je další hrozba. Takže ta pozice už je prohraná. Ale proč ten černý vyhraje? Protože dá do hry toho svého špatného střelce a ten černý nedokázal po celou dobu partie vyměnit tohoto střelce, a hlavně nezabil, nevyměnil to největší nebezpečí svého soupeře. Ten kůň na F5 tam stál tolik tahů, že bylo tolik možností ho vyměnit, že vlastně ten bílý si tu porážku zasloužil. Bílý hrál dobře, bílý mohl vyhrát, ale vidíte, jak ty typické chyby nás tahají pod hladinu. To je, jako bychom plavali a ten vodník nás chytl za nohu a tahal pod vodu a říkal, nahoru nepůjdeš. Ale my můžeme plavat a my můžeme hrát dobré šachy, když budeme hrát jednoduché šachy. A samozřejmě tady ta partie už moc stále pokračuje. Takové jenom trápení, které tady skončilo. Ale když se podíváme na začátek té partie, tak tam si myslím, že bylo všechno důležité. A už vás dlouho nezdržím, jenom se tady podívám. A přesně tady to bylo důležité. Když se tady podíváme, jak jsem to říkal, máme zavřené centrum, máme hrát vpravo, soupeř vlevo. Máme se snažit vyměnit černopolního střelce, soupeř bílopolního. A když má soupeř tady jezdce, tak je to naše největší nebezpečí a to bychom měli vyměnit. Tady v této pozici bychom měli vyměnit černopolního střelce, abychom oslabili ty černé pole a pak tam dali třeba mat. A hlavně, když je tady největší nebezpečí, tento kůň, tak bychom ho mohli jednou vyměnit. Třeba takto se to stalo. A myslím si, že tady se D3 prostě vyměnit tu špatnou figurku, nemít nebezpečí, protože když vyměníme nebezpečí, tak nám nic nehrozí. A prostě o tom byla tahle partie, protože to jsou typické chyby nás všech. A takové chyby nás opravdu stojí partie. A je to škoda. Je to škoda, protože vidíte, že to jde hrát lépe a že soupeř není žádný Carlsen a můžeme porazit skoro kohokoliv. I o hodně lepšího hráče. Jenom musíme hrát to, co chce pozice, a ne to, co chceme my. A já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Doufám, že vás zaujalo a že se trošičku poučíte. Mějte se krásně. Děkuju za každý odběr, za každý like a komentář a doufám, že se potkáme zase jindy brzo na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se famózně, ať vás šachy baví a to je opravdu dneska všechno. Čau.